Oživíme motor po renovaci? Renovace veterána part 13. Poté, co jsem zjistil, že můj původní motor je zničený, jsem musel sehnat motor nový, na kterém bylo ještě taky dost práce. A tak, jakmile jsem motor dovezl domů, tak jsme se dali hned do díla. Motor jsme kompletně rozložili, nechali jsme zbrousit hlavu a blok, potom jsme mohli začít znovu skládat. Vyrobili jsme těsnění, tady je původní těsnění z komunistických novin, aspoň něčemu byly dobrý. No a jakmile bylo složeno, tak se motor nalakoval. Dále se domontovaly komponenty motoru. Zapojila se elektrika k zapalování, chladič a převodovka. Dále se motor promazal a dolil olejem a mohli jsme jít na první start. A tak povede se nám ho teda nastartovat. Tak je to tam, motor startuje a jestli tě zajímá další progres renovace, tak mi hoď follow a uvidíme se u dalšího videa.